Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska se podíváme na zoubek novýmu objektivu, který má docela zajímavý specifikace. A tím je objektiv Laowa 10mm f2.8 pro full frame. Laowa je čínská značka, která vyrábí objektivy a zaměřují se spíš na nějaký super širokouhlý pevný skla, super širokouhlý zoomy, makroobjektivy a nebo v poslední době vydávali nějaký super světelný pevný skla, který měli clonu 0.95. Tahle ta Laowa je ale jiná. Je to historicky první Laowa, která má autofokus a má taky automatický ovládání clony z foťáku. Není tomu tak ale u všech bajonetů, pro který tady ten objektiv vychází. Sony E-mount a Nikon Z mají autofokus a automatický ovládání clony, Canon RF a L-mount jsou plně manuální, což může být trošku zklamání pro uživatele téhle značek. Na druhou stranu tady ty plně manuální verze mají clonový kroužek, který zase může být příjemný třeba při natáčení videa. Já jsem dlouhý roky používal Laowu 12mm f2.8, za mě to byl úplně špičkový širokáč na svoji dobu, neměl skoro žádný zkreslení, musel si trošku člověk hlídat odlesky, ale ostrost byla taky velice slušná od rohu k rohu, takže jsem s tím fotil hodně architektury a interiéry. Pak jsem do výbavy přidal Laowu 15mm f2 a tu pořád ještě mám, protože s ní hodně fotím IR fotografii a ten objektiv má závit, takže 72 závit s clonou 2 na ohnisku 15mm je velice praktický, navíc ten objektiv je velice příjemně malej a dobře se s ním cestuje. Ohnisko 10mm na full frameu je dost extrémní, jak vlastně využitím, tak i stavbou toho objektivu. Máme tady 15 čoček v 9 skupinách a ten objektiv má úhel záběru 130 stupňů. To je opravdu docela dost. Laowa sice vyrábí ještě širší objektiv a tou je Laowa 9mm 5,6. Tu jsem testoval nedávno, najdete i recenzi tady na kanálu. A ta je opravdu brutálně široká, nic širšího vlastně na full frameu není. Tohle to ale momentálně je nejširší objektiv s autofokusem s clonou 2,8 pro full frame. 10mm na full frameu je velice extrémní ohnisko a není to vůbec univerzální. Mnohem univerzálnější širokáče jsou pro mě nějaká 15, 16 nebo třeba i 18. Ale zase, když to čas od času vemu do ruky, tak mi strašně baví s tím chvilku fotit a dělají se s tím naprosto jedineční fotky. Takže když mi bylo nabídnuto, jestli chci ten objektiv otestovat, tak mi to samozřejmě zajímalo. Chtěl jsem vidět, kam se to posunulo opticky za ty roky a jak se tady ten objektiv chová v terénu. První věc, která na tom objektivu je velice sympatická, je, že je docela kompaktní. Váží 420 gramů a délka toho objektivu od bajonetu je nějakých 70,8 mm. Takže je to velice příjemný i s příjemným těžištěm a velice hezky se ten objektiv nosí takhle na krku klidně celý den. Já mám samozřejmě hrozně rád GM 1224, která je taky hrozně široká, ale už se nedá úplně mluvit o kompaktnosti a o nízký váze. Takže když nosíte GM celý den na krku, tak už to docela cítíte. Objektiv k vám dorazí v takovýhle krabičce, která je na magnet a je hezky polstrovaná, ale tu dám teď takhle stranou a podíváme se na samotný objektiv. Ten je takovýhle modravý barvy, je to taková tmavě modrá, je to určitě proto, aby se Laowa trošku odlišila od ostatních a má tady ten svůj tradiční modrý kroužek kolem dokola. Jinak to tělo objektivu je kovový a ostřící prstenec, který má mimochodem velice krásný chod a chodí krásně pravidelně, je to samozřejmě focus by wire, takže nikde nemáte žádný pevný limity a točí to neustále stejně s pěkným odporem dokola a samozřejmě objektiv dává foťáku pokyn, že s ním ostříte a foťák ostří ostřícíma motorkama objektivu. Jediný, co bych tomu ostřícímu prstenci vytknul, je ta úprava. Je to takový ten vybroušený ostrý hliník a jelikož já mám neustále suchý prsty, tak je to takový nepříjemný na dotyk a možná asi první věc, kterou bych s tím udělal, by bylo, že bych to oblepil nějakou matnější páskou, aby prostě to bylo příjemnější. Já když jsem zkoušel nějaký testy v terénu a chtěl jsem, jak jsem zvyklý, prostě objektivem pomalu přeostřovat, tak mi to prostě klouzalo a to ty pogumovaný prstence prostě nedělají. Na dvou místech toho ostřícího prstence máte takhle logo Laowa, který je černý a nějak nesvítí. A když se pak tady podíváme zepředu, máme tady popisek 10.0-DF2.8, to je přímo ta horní strana objektivu. Máme tady pak takhle nápis autofokus a máme tady pak přepínač autofokus, manuální fokus. Musím říct, že už jsem viděl mnohem lepší přepínače, tady je takový nepříjemný, nepravidelný chod. Všechno zatím funguje, takže není co úplně vytýkat, ale ten chod by mohl být trošku lepší. Na druhé straně máme bílý logo Laowa a to je logo, který půjde takhle jako ke gripu, takže nebude úplně moc vidět. Na druhé straně ze spoda není vůbec nic.
Na takhle spodní straně bajonetu máme samozřejmě kontakty, úplně poprvé u objektivu Laowa, takže to je obrovský plus, protože teďkon bude krásně prostě používat třeba profily v Lightroomu, ne že by to nešlo předtím, ale teďkon to bude automaticky, předtím jsme museli furt manuálně volit, a když tam samozřejmě ty profily byly, tady prostě zapnete nějaký profily v Lightroomu a hned se vám všechny aplikujou do těch fotek. Kovový bajonet a je tady i takováhle gumová objímka, řekněme, takže nějaký zatěsnění proti prachu a nějakým povětrnostním vlivům tam určitě nějaký bude. Když se podíváme na horní část objektivu, tak tady je takováhle masivní krytka a tu já naprosto chválím, protože je naprosto plochá a vy, když ten objektiv položíte krytkou na stůl, tak je naprosto stabilní a nemůže vám nějak upadnout. Když máte nějakou krásnou krytku s gravírovaným logem, která je vypouklá, tak to neustále tancuje a je to naprosto nepoužitelný v tomhle směru. Pak je tady ještě jedna taková kuriozita, kterou jsem snad ještě nikdy neviděl. Viděl jsem různý očka, ale tady je vyloženě zabudovaná dírka pro příznivce přivazování krytek foťáku, třeba aby je nestratili. Pro mě osobně to je naprostá noční můra, ale ta možnost tady je, tak nechme krytkou a pojďme dál. Máme tady takhle tu přední část objektivu, je tady ta zapuštěná přední čočka a samozřejmě máte v balení sluneční slonu, která je kovová s takovou plastovou úpravou zevnitř. Vy ji nasadíte, jde trošičku hůř nasadit, musíte trošku silou, ale pak to takhle svakne. A ta clona ten objektiv takhle doplní. Já myslím, že u takhle širokého ohniska ta sluneční clona už nemá skoro žádný vliv. Tam, když máte nějaký odlesky, který se chcete zbavit, tak už je lepší používat nějaký papír nebo ruku nebo cokoliv. Ale není tady ani nějaká ochrana té přední čočky velká, protože ta clona je prostě takhle zhubená a ta přední čočka je zapuštěná, takže já když objektiv položím bez krytky na stůl, tak neškrábu přední čočku. Takže chápu u nějakých širokáčů, který mají vypuklou přední čočku, že ta clona to chrání. Tady v tom případě bych tam klidně nasadil nějaký slim filter, nebo to prostě nechal takhle, jak to je. Na přední části máte taky samozřejmě popisky, máte tady logo Laowa a pak tady je FF, zřejmě pro full frame, římská dvojka, 10 mm ohnisko, F2,8 velikost clony, C a D, pomlčka Dreamer, to je označení asi řady objektivů, průměr filtru 77 mm a sériový číslo. Ten filtrový závit beru jako obrovský plus, protože kolik máte širokáčů s filtrovým závitem a můžete tím pádem používat různý NDčka, můžete používat polarizáky k nějakým odleskům, aby se eliminovali, můžete používat silný ND filtry na dlouhé expozice, v tom tady ten objektiv bude úplně královat tady těch nejširších ohniscích, anebo můžete používat třeba mist filtry při natáčení videa. Takže otevírá to obrovské dveře při používání filtru na takhle širokém ohnisku. Já jsem zkoušel nějaký pokusy, co to dělá, když na to dám nějaký normální, třeba řekněme UV filtr, tak tam samozřejmě nějaký filtr s tím běžným rantlem, který je nějaký půl centimetr, tak to bylo poměrně nepoužitelné, protože to výrazně zvedlo vinitaci a byly tam úplně černý rohy, takže to bych nedoporučil. Nějaký slim filtr byl už docela v pohodě, tam byly úplně minimální nárůstí vinitace a když jsem použil třeba 82 mm filtr a přes nějaký adaptér, který tam byl, tak to teda taky nějak nepomohlo a ta vinitace tam byla vyšší. Takže nějaký slim filtr jeden to unese, víc bych tam určitě nedoporučoval. Když dáme objektiv na tělo A1, tak vidíte, že je takový macatější a je to možná úplně poprvé, co nedokážu dát prsty mezi tělo objektivu a grip foťáku. Není to nějak extrémní problém, protože s tím objektivem nebudete fotit tisíce fotek na jedné akci a má toho většinou spíš na stativu nebo ho můžete libovolně držet, když fotíte přes display, ale kdo má větší prsty než já nemám žádný giganty, tak s tím bude mít ještě větší problém. Na druhou stranu váha a těžiště objektivu jsou velice příjemný a je to velice příjemný nosit takhle po městě. Když to vemu třeba s nějakým GMkem 12-24, která je dvakrát taková a má tu váhu hodně dopředu, tak tenhle objektiv na krku nenosím rád nějak dlouhodobě, s tady tím jsem neměl žádný problém. Hodně mi zajímala ostrost a celková optická kvalita tady toho objektivu, tak jsem ho podrobil několika testům a hodně mi zajímalo, jak se to vlastně chová ve srovnání s tou 9 mm 5,6. Ostrost je velice dobrá už na clonu 2,8 na většině snímku, takže střed a jeho okolí je naprosto žiletkově ostrý a nějaký kraje a rohy jsou trošku měkčí. Jsou ale scény, kde to vůbec nevadí a s takovouhle šířkou dokážete zakomponovat tak, že prostě na ty rohy nikdo koukat nikdy nebude. Když ale pak začnete clonit, tak na nějakou clonu 4,5,6 jsem už ten objektiv docela pravidelně využíval a nějaká osmička pro mě byla naprosto optimální. Hodně příjemný je, že jsem fotil většinu fotek se zaplým autofokusem a komponoval jsem většinou na střed snímku a rovina ostrosti byla dost rovná, takže jsem nemusel po každý ostřit na hranu snímku. V některých situacích, kde byla těžká kompozice, tak jsem samozřejmě přepnul do manuálu, zaostřil na kraj snímku, zkontroloval prostředek a pak byla kresba naprosto vyrovnaná od rohu k rohu. Ta kresba v rozích a na krajích snímku trpí hlavně tím, že tam je hodně silná vinitace a díky ní ta kresba trošku měkne.
Je to poměrně normální u takhle širokého ohniska, ještě když je takhle kompaktní, ale na druhou stranu musím říct, že když jsem zkoušel tu vignetaci odstranit, tak v Lightroomu jsem dal odstranění na hodnotu 100 a ještě to nebylo dost, lidi mi to sneslo ještě trošku víc. U nějakých fotek vám to nebude vůbec vadit, protože vám to krásně zarámuje fotku a bude vám to táhnout oko na nějaký světlejší bod, který bude uprostřed snímku, takže to je naprosto v pořádku. Když ale budete fotit nějakou, řekněme, krajinu ve dne nebo nějakou architekturu, tak tam samozřejmě ta vignetace bude hodně vidět a může někdy i překážet. Vignetace vám samozřejmě veme hodně světelnosti toho objektivu, takže i když má clonu 2,8, tak může mít propustnost světla třeba 5,6. Když budete clonit, tak třeba na clonu 8 se vám ta vignetace výrazně zlepší, ale pořád bude dost znatelná. Jak říkám, pro mě vignetace není úplně problém, já si ji kolikrát stáhnu nebo ji nějak lokálně odstraním, kolikrát ji do té fotky ještě přidám, ale kdybyste chtěli třeba dělat nějaký panoramata, na což úplně tady ta desítka není dělaná, tak tam ta vignetace vám ty fotky úplně zničí a nemůžete je pak nějak normálně spojovat s editoru. Máme tady závit na filtry, tak jsem si i zkoušel, jak to funguje, když na to našroubujeme nějaký filtr. Zkoušel jsem napřed nějaký filtr, který měl takový ten půl centimetrový rantl a tam samozřejmě vignetace byla úplně výrazná, tam vám ty rohy úplně zčernaly a bylo to dost nepoužitelný. Pak jsem zkoušel 82 mm filtr přes nějaký adaptér, který je docela tenký a tam to byl vlastně úplně stejný efekt. Pak jsem vyzkoušel ještě slim filtr, který má možná tak 2 mm a tam ta vignetace se zvedla minimálně. Takže nějaký malý slim filtr úplně v pohodě používat můžete, ale nic dalšího bych na to nemontoval. Další věc je chromatická aberace. Na středu snímku tam prakticky žádná aberace není, tam je to máte od plný díry naprosto super, ale zase kolem rohu a krajů snímku nějakou aberaci najdete. Někdy mi to šlo úplně krásně odstranit, v černobílém to samozřejmě vůbec nevadí a někdy jsem s tím měl velký problémy. Dobrá zpráva ale je, že tady máme kontakty a Laowa určitě udělá nějaký šikovný profil třeba do Lightroomu a bude se vám to automaticky korigovat. Počítejte ale s tím, že v nějakých hodně kontrastních situacích ta aberace bude výrazná a bude mnohem těžší se jí zbavit nějak manuálně. Dále tady máme bokeh, což je jak tady ten objektiv dokáže rozostřit pozadí. Musím říct, že u takhle širokých objektivů mi tady ta položka vůbec nezajímá, protože budu většinou fotit tak, aby bylo všechno ostrý, využít vlastně na maximum tu hloubku ostrosti, která u tady toho objektivu je masivní a nebudu nic vypichovat z prostředí, protože to je docela náročný. Na druhou stranu tady máme minimální zaostřovací vzdálenost 12 cm od snímače. To je nějakých 4 cm před přední čočkou. Já když jsem to zkoušel, tak ten objektiv měl už trošičku problém zaostřit na tady tu vzdálenost. A i když zaostříte, tak ta kresba na tom zaostřeném objektu je tak měkká, že vlastně těch 12 cm bych úplně nedoporučil. Ono není u takového širokého objektivu těžký prostě prodloužit ten ostřící helikoid o nějaký centimetřík a zaostřit extrémně blízko, ale už to není na takovouhle vzdálenost korigovaný a určitě kdybych chtěl odpichovat něco od pozadí, tak bych ostřel trošičku dál. Laowa 10 mm má 5 lamelovou clonu, což je pro mě úplně ideální počet u nějakého takového ultraširokáče. Znamená to, že když budete fotit nějakou noční scénu, tak z každého světlého bodu vám to udělá deseticípou hvězdu. Ty hvězdy jsou v tady tom případě krásně ostrý a definovaný, takže naprosto ideální stav. Kdyby ten objektiv někoho zajímal třeba pro video a nechtěl tam ty pětiúhelníky při clonění z nějakých odlesků, tak může poptat přímo u Laowy a oni mu dokážou poslat objektiv, který bude mít 14 lamel clony. Takže to je taková vychytávka, kdyby se vám 5 lamel nelíbilo, můžete mít i 14. Odlesky jsou u tady toho objektivu velice dobře korigovaný, když se podíváme na to, jak je to ultraširokouhlý. Takže když budete fotit třeba v denním světle a budete mít v záběru slunce, tak ten odlesk dostanete na fotce výjimečně. Když ten objektiv ale trošku víc potrápíme a půjdeme na nějakou noční ulici, kde bude hodně lamp, tak tam už nějakých odlesků se prostě nezbavíte jednoduše. A když ho potrápíme na maximum a budeme svítit letkou přímo do něj, tak ty odlesky dostanete poměrně masivní. Ale jsou zase docela hezký a jsou určitě hezčí než u nějaký 15 nebo 12. Jsou takový trošku zaoblenější a takový cinematický. Takže na video úplně ideální stav. Jelikož tady máme filtrový závit o velikosti 77 mm, tak mě hodně zajímalo, jak to bude fungovat s IR filtrem na IR fotografii na full spektrum upraveným foťáku. Já jsem na to našrouboval 720 filtr a musím říct, že do nějaký clony 8 až 10 jsem tam nenašel žádný hotspot. Takže v tomhletom směru to je super. Samozřejmě ten filtr přidal trošku vignetace, ale s tím se trošku počítá. A můžu říct, že když se ostřilo na kraj snímku, tak na tom IRku ta plocha fotky byla poměrně slušně ostrá, takže určitě minimálně použitelný. Zkoušel jsem taky, jestli ten objektiv dýchá při přeostřování ve videu a můžu říct, že to dýchání tam je naprosto minimální, takže v tady tom směru to je taky velmi použitelný. Na to, že to je úplně první autofokusový objektiv od Laowy, tak to ostření velice povedený, je velice rychlý a velice tichý. Na druhou stranu není úplně náročně udělat širokouhlý objektiv, který bude rychlej, protože tam ten pohyb toho optického bloku je naprosto minimální, tam to jde po nějakých milimetrech. Není to jako teleobjektiv, který lítá po centimetrech tam a zpátky a tam je to už náročnější na ty ostřící motorky, ale jak říkám, s rychlostí jsem neměl problém. Horší už to bylo, když se týkalo o přesnost, protože ten objektiv má sice clonu 2,8, ale hodně silně vynětuje, takže mu to bere hodně světla. A když budete třeba fotit na clonu 8
ještě tu clonu zavřete, tak toho světla se na snímač dostává opravdu málo a ten objektiv se nemá úplně čeho chytat. Takže okamžitě jsem vypnul autofokus kontinuální, protože tam fungujete s tou pracovní clonou a máte to zavřený celou dobu při ostření a tam už se to může trošičku škytat a nebude to chytat pořád. A když zapnete AFS, takže single shot, tak tam to funguje tak, že objektiv ostří na plnou díru a zavírá se až při zmáčknutí spouště. Ale nemáte tam samozřejmě možnost toho kontinuálu, což řekněme zase s tím objektivem, který má tak masivní hloubku ostrosti, není úplně důležitý. Takže AFS-ko, ostřit na plnou díru, zavírat na pracovní clonu při zmáčknutí spouště a tam už to bylo naprosto špičkový. Zajímavý je, že když zmáčknete spoušť a ta clona se začne zavírat, tak to udělá takový zvuk jako nějaká cikáda v létě v Itálii. Další extrémně důležitá věc u ultraširokáče je zkreslení a tady musím říct, že se to Laově extrémně povedlo. Jsou tady samozřejmě ty kontakty a dá se využívat automatická korekce v editoru, ale já jsem si tu korekci ve foťáku vypnul a ta korekce byla pořád na hodně vysoký úrovni. Takže nějaký drobný zkreslení tam bylo, ale když se podíváte, tak ty linie jsou hrozně dobře rovný a musím říct, že se mi to hrozně dobře komponovalo při focení. Což není situace se všema širokáčem a někdy prostě komponujete půl hodiny, než se trefíte tam, kde chcete, ale tady na to, že to je desítka, tak jsem komponoval extrémně rychle a jedna fotka za druhou byla prostě krásně srovnaná a dobře se s tím pracuje v terénu, můžu říct. Takže celkově jsem byl poměrně nadšený z toho, co lezlo z tady toho objektivu. Ono taky v tady té kategorii nemáte moc velkou konkurenci. Těch desítek je opravdu málo. Já znám snad jenom Voigtlander 10, pak znám tu Laovu 9,5,6 a máme tady pak samozřejmě třeba tu Laovu 11. Ale z tady těch všech skel si myslím, že tady máte nejlepší optický výkon. Je to taky 2,8 jako jediná a jako jediná má autofokus. Kdybyste chtěli pak jít už na 12 mm, tak tady samozřejmě máme GM-ko 2,8, 12,24 a tady to sklo je naprosto někde jinde, ale jak cenovkou, tak váhu. A s tím se prostě počítá. Nedostanete to úplně zadarmo všechny tady ty vlastnosti. Když ale přihlédnu k té kompaktnosti, tak s tady tím sklem mi opravdu bavilo chodit po městě a fotit s tím. Neobtěžuje vás to, není to nějak těžký na krku a je s tím opravdu radost fotit. Na co bude tady ten objektiv dobrý? Já osobně bych ho třeba nebral na focení interiéru, tam bych radši něco trošku delšího, nějakou tu 12 nebo 15 a neměl takhle brutálně zkreslenou perspektivu, protože tady vám to opravdu strašně rozšíří věci, které jsou blízko a hrozně zmenší ty, které jsou daleko. Takže tady ta perspektiva úplně při focení nemovitostí není vhodná a šel bych do něčeho, jak říkám, delšího. Pak ale tady máme zase takovou tu kreativní část fotografie architektury a tam je to naprosto boží. Tam prostě získáte úplně nový úhel záběru, úplně nový pohled, úplně novou perspektivu. A mě vždycky strašně baví se tím prozkoumávat kompozice, který naprosto dobře znám a hledat prostě, jak se to dá vyfotit ještě trošku jinak. Takže naprosto ideální stav tady té kreativní části fotografie architektury. To samé může platit u cestování. Vy můžete vzít sebou 24, 35 a vyfotit fotky, jako mají skoro všichni z těch míst, anebo vezmete 10 a budete mít úplně originální fotky. Dá se to využít pro video. Řekněme, že tam, když budeme využívat nějakou aktivní stabilizaci, dynamickou aktivní stabilizaci a bude se nám ten záběr trošku ořezávat, tak tam můžeme využít to, že ta šířka je tak masivní, že budeme mít i poměrně široký záběr i po tady těch ořezech. Takže pro video super. Pro APS-C snímače tady vám z toho vznikne nějaká 15, řekněme, slonou 2,8, takže trošku ještě větší hloubku ostrosti, to taky není úplně špatný a zbavíte se těch krajů, který vynětujou, takže na APS-C by to mohl být velice silný objektiv. Na portréty asi ne, když vyfotíte takhle z někoho od země, tak je to spíš taková karikaturka. Já jsem sice takhle fotil syna, byl z toho úplně nadšený a smál se, že vypadá jak nějaký štěňátko, ale není to úplně věc, která by vás bavila asi nějak dlouhodobě. Na astrofotografii bych to určitě vyzkoušel, bál bych se trošku slabších rohů, ale zase můžu malinko ořezávat a je to clona 2,8 a ten střed byl naprosto žiletkově ostrý. Kdyby mi tady ten objektiv hodně zajímal, tak jsou dlouhé expozice, protože když na to našroubujete prostě to NDčko, tak je velice málo takhle širokých širokáčů, kde to můžete udělat a využívat takovýhle filtry. Takže dlouhé expozice s NDčkama, ideální stav. Takhle široký sklo pro video, kde můžete dávat variabilní NDčka nebo mist filtry, to taky prostě nenajdete. Takže v tady tom směru opět velice silné vlastnosti. Při reportáži si nedokážu představit, že bych fotil lidi takhle širokouhlým objektivem, ono jim to přidá strašně moc skill a nebudou vypadat úplně lichotivě, protože to úplně brutálně zkreslí. Ale zase si dokážu představit, že budu fotit nějaký obrovský interiéry tady tím objektivem a skoro žádný jiný sklo mi takovýhle záběr nedá. Takže můžete udělat pár wow fotek, když budete fotit třeba koncerty nebo nějaký koncertní síně, nějaký kina nebo prostě nějaký jakýkoliv celky, které jsou obrovský a nevejdu s vám do nějakého normálního záběru. Takže tam ta desítka může úplně excelovat a budete mít fotky jiný než ostatní. Na focení krajiny jak kdy. Já nemám úplně rád, když máte prostě krajinu a máte tam nějakou brutální nudli a máte nahoře hodně nebe a hodně země pod váma. Na takové fotky to úplně nebude, ale zase někde v lese nějaký focení třeba stromů do nebe, to může být úplná bomba, když se budou zbíhat všechny ty linie, nebo nějaký jeskyně, nebo prostě nějaký dominantní celky v popředí. Tam to může určitě dělat nějaký zajímavý fotky. Taky.
nějaký řekněme potůčky, kde je málo místa, a vy chcete trošičku širší záběr, aby se vám tam toho víc vešlo, tak dozadu často nemůžete, takovýhle objektiv vám udělá ten záběr tak široký, jak potřebujete. Plus, jak jsem říkal, ty ND filtry, polarizáky, neříkám polarizáky pro nějaký zvýrazňování mraků na nebi, tam samozřejmě by to mělo tak široký záběr, že by se vám to nerovnoměrně polarizákem zabarvovalo, ale můžete použít polarizák právě na nějaký ty jezírka, na nějaký ty potůčky, když fotíte nějaký listy na podzim, tak tam samozřejmě se můžete zbavit odlesků vody. Cenovka tady toho objektivu je taky velice příjemná, mělo by to být kolem 24 000 korun jako konečná cena v České republice. Dobrý, tak za mě už to bude teď všechno, tak děkuju, že jste koukali a mějte se zase hezky. Ahoj.